Začíná nová sezóna, kulturní sezóna v září je naplněna zpravidla varhaním koncertem. A to není jeden, je jich hnedka celý cyklus a není to poprvé, je to každoročně od doby, kdy se varhany podařilo dokončit v té koncertní kvalitě. Že? Takže máme nové koncertní varhany, 20 let nové téměř už, a za tu dobu se podařilo v České Třebové realizovat spoustu kvalitních koncertů, pozvat sem spoustu varhaníků, kteří by se sem jinak nedostali a které bychom nemohli slyšet. No a dneska stojíme těsně před startem nového varhaního festivalu, který má své jméno zasvěcený Zdeňku Pololáníkovi, který je vlastně takovým soudobým největším československým. Můžeme, klidně. Československým varhaním skladatelem. Tak a máme tady mezi sebou ředitele kulturního centra pana Josefa Kopeckého a také máme tady hlavně dramaturga našeho festivalu pana Lorence. Takže pověsme si nyní blíž, jaký bude program letošního ročníku. Tak kdo se toho ujme? Tak já možná na úvod jenom řeknu, že máme 19. ročník, že jsme dospěli, pokud se to tak dá říct, tou 18., tak už jsme dospělý festival. A abychom neustrnuli, tak především tady Honza Lorenc se vždycky snaží přijít s něčím novým a neotřelým. Takže letos krom toho, že jsme nachystali 5 koncertů, tak zároveň máme jako novinku letošního ročníku výstavu a především varhaní kurzy. A k programu, jestli můžu poprosit tebe, Honzo, že bys uvedl a pozval diváky na to, co nás čeká. Velice rád, děkuji za slovo. Tak letos to jsou skutečně dvě novinky teda. Jednak je to výstava koncertních harmonií a pak je to interpretační kurz, který povede česko-španělská varhanice, lektorka Lucie Gera Žáková. Všechny vás srdečně zvu na tyhle ty varhaní slavnosti, svátky hudby do České Třebové. Letos máme 5 koncertů, začínáme 16.9. a následně 5 sobot. Takže se to dobře pamatuje, 5 po sobě jdoucích sobot od 16.9. Jak už bylo řečeno, začínáme španělském. První koncert nese titul Španělské varhany. Na tomto koncertě se budou prezentovat tedy skladby především španělské provenience, ale zazní i premiéra Zdeňka Pololáníka. Je to jeho varhaní skladba inspirovaná textem Otčenáš, čili známou modlitbou. A této premiéry se tedy zhostí Lucie Gera Žáková. Tak paní Žáková už ovšem v České Třebovi vystupovala, nebude zde poprvé, takže se na ní můžeme těšit a také možná i občané z Litomyšle sousední, protože ona odtamtud pochází. Takže tedy její program bude opět inovovaný a bude nový, zajímavý. Povídejte dál. Přesně tak. Druhý koncert nese podtitul Světový romantismus a moderna a přijedou k nám studenti z brněnské JAMU, které na koncert připravil jejich profesor Pavel Kohout, který si vlastně zahraje u nás taky na 4. koncertě, tedy který bude pak následně v Řetové. Ale zpět k druhému koncertu. Zde se můžou posluchači těšit na českou i světovou tvorbu. Bude to jednak stará hudba, ale především soudoba. Jo, zmíníme třeba díla Petra Ebena, Leoše Janáčka na koncertních varhanách v kostele svatého Jakuba na tomto nástroji, kde nejen podle mého soudu a vkusu zní velice dobře právě hudba soudoba, hudba 20. století. Třetí koncert je spojený s výstavou koncertních harmonií. Nazvali jsme ho koncertní harmonia, unikátní koncertní harmonia. A vystavovatel bude Ondřej Mucha, který je varhaník, profesionální a vlastně i vedoucí spolku expozice vlastně harmonií, který vystavuje v Prostějově a zahajuje putovní výstavu po Česku. A tu právě zahájí u nás v České Třebové. Bude to v sobotu 30.9. Výstava potrvá celý víkend a pan Ondřej Mucha bude provádět, jakožto tedy fundovaný znalec.
této expozice. Tuším pět vstupů, 4 až 5 vstupů v sobotu i v neděli vlastně. Je třeba říct, že ta výstava bude u nás na malém sále v kulturním centru a on jako odborník a zároveň majitel, pokud se nepletu těch harmonií, jsou to jeho soukromé. To je spolek. Je to spolek? Tak bude provádět komentované prohlídky, čili ten, kdo přijde, tak bude v kontaktu vlastně s ním a dočká se ukázek. Tak. A taková asi největší ukázka bude právě společný koncert jeho, Ondřeje Muchy s Gabrielou Němcovou, v sobotu v obvyklém čase, 19 hodin, v malém sále kulturního centra tentokrát. Ano, že to je jedna výjimka, kterou tady máme. Ano. No plus externí koncert. Či další týden potom se stěhujeme do Žetové. Další týden potom se stěhujeme do Žetové, kde máme krásně zrestaurovaný nástroj z roku 2019. Zde bych si třeba rád přihrál polívčičku jako varhaník a jakožto troufnu si říct člověka, který jako patří do těchto kruhů. O tomto nástroji už se ví v odborné veřejnosti a velice mě to těší. Dokonce i pan profesor Kohout, když jsem mu dal na výběr, zda by si chtěl zahrát na velké koncertní varhany u svatého Jakuba anebo v Žetové na nástroj z počátku 19. století, tak sám si zvolil tento nástroj v Žetové a doufáme, že třeba svým jménem a svým uměním přitáhne posluchače také do Žetové na tento externí koncert. No já si myslím, že tam bude určitě plno, protože pokud jsem kdy v Žetové na koncertu byl, tak tam moc volných míst nebylo. Tak, to nás těší. No, takže bude určitě plno, zaručuju to, myslím si. A pak zbývá ještě zajímavý ten poslední koncert a to je opravdu něco. No, tak tento koncert, zase není to úplně novinka, už jsme tady podobné kombinace provozovali. Tento poslední koncert jsem nazval titulem Symfonické varhany a pěvecký sbor, čili osvědčená kombinace, pěvecký sbor a varhany. A zde se posluchači můžou těšit na takzvané francouzské symfoniky, mezi které řadíme například jména jako Louis Vian, Charles Malie Vidor, anebo Marcel Dupré. Tak, takže to bude novinka pro Českou Třebovou. V posledních letech takový koncert nebyl. Že jo? Je to, myslím si, taková pěkná tečka nebo závěr či finále, jak chcete, toho letošního festivalu. Takže si lze přát jenom to, aby byla návštěvnost a aby jsme měli opravdu možnost slednout ty koncerty v největším počtu. Je potřeba říct, že to je koncert nejen pro volnou veřejnost, ale i pro členy kruhu přátel hudby. Jaké mají výhody? Naši abonenti KPH mají na oba naše festivaly, tedy jak na Varhaní festival, tak na Benevicův festival, 50% slevu. To znamená, ten, kdo si zakoupil cyklus kruhu přátel hudby, tak zároveň jako bonus získává 50% slevu na festival Varhaní i Benevicův. S tím, že ovšem neplatí abonentní průkazky, čímž pádem nemají svá obvyklá místa, musí si koupit lístek. Takže když je na plakátě 200 korun vstupný, tak to znamená, že mají 100 jenom. Tak. Tak lze si jen přát, aby nám ten letošní 19. ročník Varhaního festivalu dobře dopadl. Přijede sám pan Zdeněk Pololáník, je pozvaný? Pozvaný samozřejmě je v tomhle okamžiku. My věříme, že ano. V loni se vlastně kvůli zdravotním komplikacím omluvil z celého festivalu. Letos zatím to vypadá, že nevím jestli na úplně všechny, ale na to, co mu zdraví umožní, tak na maximum koncertu přijede. Aspoň na ten zahajovací. Tam zahajovací jsi... určitě. Jo. Takže zveme všichni na festival, na Varhaní festival Zdeňka Pololáníka 2023.